V obci Moravské Kmínice probíhá výstavba mateřské školy, která by měla zvýšit kapacitu dětí možných umístit do tohoto obecního zařízení. V úterý 7. listopadu zde oslovovali betonáři z té výročí výstřelu Aurory na řece Volze, a tedy počátku Velké říjnové socialistické revoluce prací, aniž by na toto neslavné výročí nějak vzpomněli. Nedbali tedy tohoto některak slavného výročí, které se v minulosti muselo v našich krajích povinně oslavovat a nemělo se u toho moc dělat, a pilně tedy pracovali. Konec konců Moravskými Kmínicemi protéká Kuřimka ne Volha. Takže se zde normálně domíchávač točil a vyléval do čerpadla svůj obsah, který čerpadlo tlačilo, a uvnitř školky pokračovalo lití nivelačních betonů na zdejší nové podlahy, kde pod hydroizolačními vrstvami je uloženo podlahové topení, aby na podlaze hrajícím se dětem nebylo chladno. Vnitřní omítky jsou již téměř hotovy, a tak se již přehoupla výstavba do svojí druhé poloviny. V polovičce ledna by měly být dokončeny zednické práce a začne finální fáze obkládání, vybavování školky nábytkem a zařizování náležitostí vlastního provozu školky. V současnosti některé děti z této mateřské školy jsou umístěny v náhradních prostorách v Sokolovně, kterou si obec podle pana starosty a vedení obce podrží až do letních prázdnin.